Dneska bych navázal na videa z minule, na sérii videí, ve které jsem vyrobil strouhací stolici. Protože tuhle strouhací stolici bych teďka rád použil k něčemu praktickému. A ta praktická věc, kterou pomocí toho vyrobím v tomhle a následujícím videu, budou dřevěné vidle. Dřevěné vidle jsou užitečný nástroj a já ho používám vlastně od té doby, co jsme se sem přestěhovali, protože svoje první vidle jsem si udělal už prostě dávno. Je to užitečný nástroj na práci se senem, jo? Takže je praktický si ho udělat, i když, jak říkám, jedny už mám, ale nějaký do zálohy se vždycky hodí. Vidle jsou něco jako lopata, kterou používáte na seno, jo? Když schrabáváte seno rozházený po louce, tak na to jsou hrábě, že jo? Schrabáváte to seno do kupek, ale ve chvíli, kdy chcete ty kupky někam naložit, tak to je ta chvíle, kdy potřebujete vidle, jo? Protože prostě nabíráte seno vidlema a někam to házíte. Takže typicky, když jdete na seno, sklízet seno, tak si sebou berete hrábě a vidle, protože obojí je potřeba. Takže vidle jsou praktická, užitečná věc, no a já je teďka vyrobím s pomocí strouhací stolice. Existuje mraky různých designů vidlí. Jo? To, co udělám, budou ty vidle, který jsem si už dělal a který umím. To jsou třízubí vidle. Prostě jeden z možných designů. Jenom po Čechách těch možných podob vidlí je spousta a když do toho zapojíte ještě celý svět, tak toho je vůbec hrozně moc. Jo, ale jeden z nich teda použijem. No a v rámci toho se podíváme na to, jak funguje strouhací stolice, jestli to funguje. No a taky se třeba naučíme trošku pracovat s pořízem. Ono to není těžký, ale pár grifů jako je dobrý k tomu třeba říct, aby to tak člověk věděl. Takže začnu s materiálem. Jo? Na naše vidle budu potřebovat především tyč, která bude tvořit tu část, kterou držíte v ruce, jakoby násadu, která plynule na konci přechází do prostředního zubu těch vidlí. Takže tuhle tu tyč, už jsem to říkal několikrát, tady u nás se to nejlépe získá z náletových javorů, takže já už jsem si dávno předtím vybral nějaký náletový javor a pokácel jsem ho nebo usekal jsem ho a nechal jsem to uschnout v dílně, protože jsem to chtěl dělat ze suchý tyče. Tyhle ty vidle by se asi daly udělat i z čerstvého dřeva, myslím si to, ale vždycky jsem to dělal ze suchýho, takže i tentokrát to bude ze suchýho. Takže já tuhle tu tyč už mám. Měla by to být tyč od dílce minimálně, já nevím, nějaký 2 metry a tlustá asi jako násada od lopaty nebo možná malinko tlustší. Tahle ta, co mám, je malinko tlustší, takže já ji budu muset trošku stenčovat, ale to nevadí, to se udělá. Takže začal jsem tím, že jsem si vzal tu svoji tyč, co jsem měl, no a teď z ní potřebuju vybrat vhodný úsek, jo? Ona je delší než ty 2 metry, já potřebuju tu vhodnou část. Vhodná část je taková, že je víceméně rovná. Neměla by uhýbat do stran, jo? Může se trošku dělat nějaký oblouk jako ve směru nahoru dolů, ale ne do stran. Tahle ta ve skutečnosti malinko do strany uhýbá, ale malinko, takže to jako moc nevadí. No a konec té tyče by měl být mírně zahnutý nahoru, protože tam ta tyč plynule přechází do zubu vidlí, no a zuby vidlí by měly být mírně prohnutý, mírně zdůrazňuju, jo. Takže já tam chci mít nějaký mírný ohnutí na konci. Takže jsem prohlídnul tu svoji tyč, vybral jsem si z toho ten úsek, který mi připadal vhodnej, no a uřízl jsem to a měl jsem ho, jo. Takže zhruba 2metrová tyč, která má ten tvar, který chceme. No a teďka, že jo, budeme pracovat s pořízem, nicméně poříz je vhodný na nějaké dolaďování, ohlazování, řekněme mírný ubírání materiálu, ale ne úplně ve chvíli, kdy chceme odebrat toho materiálu hodně. Takže ideální věc je začít vždycky se sekirou, protože sekira sice dělá hnusný povrch, ale za to dokáže odebírat větší kusy dřeva najednou. Takže to je to, co jsem teďka vzal. Vzal jsem tu svoji tyč, no a začal jsem sekirou odsekávat všechny takový ty boule a hrboly větší, co jsou na povrchu, v místech, kde z toho různě odbočovaly větvičky, nebo tam byly nějaký boule přirozený. V jednom místě tam byla jako větší nějaká odbočka. Tohle všechno se prostě useká sekirou. A ty největší věci. No a potom na konci tu špičku, to, co bude tvořit tu prostřední špičku vidlí, to ještě chci nahrubo dotesat,
jakoby tam hrubě natvarovat tu špičku, jo? Takže z jedné strany vlastně odtesá takový ten oblouček, z boku to zúžit, jo? Protože ta špička by měla být relativně úzká, relativně do špičky. Žádnou špičku tam teďka nedělám, ale zužuju to a tvaruju to, jo? Pomocí té sekiry. Nemůžu to dělat najemno, protože bych to rozbil, jo? Ta sekira, jak se s tím bouchá, tak prostě špičku bych ulomil, tak to nechci, jo? Ale dokud je to nějaký masivní, prostě tou sekirou se to dá otesávat. No a jakmile jsem měl tenhle ten hrubě otesaný, tuhletu hrubě osesanou tyč, tak jsem to upnul do své strouhací stolice, no a pustil jsem se do toho pořízem. A na tomto místě myslím, že je dobrý nápad říct něco málo o práci s pořízem, jo? Takže poříz se přirozeně drží za ty držadla, pracuje se s ním tak, že taháte vlastně ten poříz směrem k sobě a on je tam ten nůž, že jo, který vlastně seřezává to dřevo. Tím, jak to táhnete k sobě, tak vlastně odřezává tenkou vrstvičku dřeva. Typicky ten poříz není úplně jako jemný nástroj, takže když tam budete mít nějaký větší hrboly nebo něco, tak do toho můžete trošku jako tím pořízem bouchnout a on je schopný něco jako useknout, něco odlomit a tak dále. Hezký na pořízu taky je, že jednak dokáže, když je to potřeba, odebírat větší množství materiálu, ne úplně jak sekira, ale přece jenom větší, takže pomocí pořízu se dá dobře tvarovat, ale stejně tak pomocí pořízu můžete dělat relativně hezký povrch, jako podobný jako od hoblíku. Já ve skutečnosti hoblík jako nemám moc rád, to je takový moc jako specializovaný. Poříz je To je nástroj, který mám velmi rád, jo? Protože to je přesně taková ta věc, je to víceúčelový, umí to dělat spoustu věcí, umí to, nemusíte mít rovnou desku, kterou jenom tak jako hladíte, můžete mít prostě něco tvarovaného. Jo? Pomocí pořízu se dá dělat spoustu věcí, samozřejmě výsledky nejsou tak hezký jako z hoblíku, ale jsou dostatečně dobrý. Takže pro mě poříz je velmi oblíbený nástroj, který umí spoustu věcí. Tak když teda opracováváte na hrubo, tak typicky taháte, že jo, ten poříz proti sobě, odřezáváte to dřevo, případně usekáváte nebo uštípáváte nějaký kusy, který tam nechcete a tímhle tím způsobem to seřezáváte. Ve chvíli, kdy chcete dělat hezčí povrch a nebo potřebujete odebírat materiál, že to prostě jako nejde do toho bouchnout a odštípnout, ale chcete ho jako odřezávat, tak je dobrý nápad si ten poříz dát jakoby na šikmo. Vy ho pořád táhnete rovně směrem k sobě, ale ten poříz držíte na šikmo, takže když šikmo postavený poříz stáhnete k sobě, tak on během té cesty řeže víc, než kdybyste jeli prostě jako na kolmo postaveným ostřím. A tím pádem víc odřezává a méně odštípává, takže to je to, co můžete chtít a je to taky vhodnější pro proniknutí nějakým jako větší vrstvou toho dřeva, aniž byste ho odštípli. Když se dostanete k nějakým jemnějším místům nebo místům, kde se bojíte, že byste mohli velmi snadno zaštípnout ten materiál, tak tam dojde na vlastně vyslovený řezání tím pořízem, jo? Že ten poříz táhnete k sobě jenom hrozně lehce a místo toho vlastně ho táhnete směrem do strany, takže ten poříz vlastně řeže, používáte ho jako nůž a jenom trošku ho přitahujete směrem k sobě. A tímhle tím způsobem můžete docela účinně odřezávat materiál. No a jakmile odřezáváte materiál, místo abyste na něj tlačili, tak on se nebude moc odštípávat. Jo? Takže některé části, takový ty jemný nebo místa, kde to je nějak různě sprohejbaný a vy nevíte jak, tak přecházíte na tohleto řezání a to vám umožní tuhletu věc udělat. Zároveň to dělá teda ten hezký povrch, protože to je odřezávání, že jo, třeba. Důležitá věc je, že s pořízem potřebujete řezat vždycky po vláknech, jo, takže když to táhnete k sobě, tak to je vlastně jako z tlustšího místa dřeva k tenčímu, řekněme, takže se nezaštípáváte mezi vlákna dřeva. Nechcete jít proti vláknům, ale tady jsem narazil právě na omezení daný strouhací stolicí, protože strouhací stolice vám prostě diktuje, jak to musíte být postavený, jo, vy si to nějak chytnete, sevřete to tou nohou a teď, když to je sevřený tou nohou, tak vy se k tomu nemůžete postavit třeba z druhé strany, jako byste to mohli udělat u svěráku. Takže narazíte na místa, kde není možný současně táhnout ten poříz směrem k sobě a současně nejít proti vláknu. V takových místech řešení je dát poříz třeba trošku na šikmo a hodně řezat, takže pokud hodně řezáte, tak vy v zásadě můžete jít trošinku proti vláknům a nezaštípnete se mezi ně, protože odřezáváte, jo? Takže velký důraz na řezání ve chvíli, kdy potřebujete trošku proti vláknům
To je věc, která vám pomůže. No a když ani tohleto nepomůže, tak jsem zjistil, že prostě jediný řešení je otočit si v ruce poříz a řezat tlačením od sebe. Což je něco, co se s pořízem normálně vůbec nedělá, to nechcete dělat, ale ta strouhací stolice mě k tomu tak nějak donutila a zjistil jsem, že v určitých místech, v malém množství míst, je to asi nejlepší řešení, je to mnohem lepší, než vymýšlet cokoliv jiného. Jo? Takže nechcete to používat moc, to tlačení pořízu od sebe. Chcete to používat jenom tam, kde to prostě jinak nejde, ale v těch místech je možný to použít. No, takže opracovávám svoji nahrubo otesanou tyč. Takže začal jsem vlastně opracováváním toho té dlouhé části toho držadla, že jo? Kde to vlastně zpracovávám dlouhýma tahama pořízu, jde mi o to nějakým způsobem seřezávat ty hrboly, které tam jsou na povrchu, kůru odstranit a ve chvíli, kdy tam udělám nějakým způsobem rovnej nebo přiměřeně rovnej povrch, tak chci i zabírat trošku do hloubky, protože chci vlastně celou tu tyč stenčit, protože jak jsem říkal, byla přece jenom o něco tlustší, než by bylo dobrý. Stejně jsem ji nakonec nechal o něco tlustší, než bych měl a možná ji ještě dodatečně jako zúžím, ale zatím jsem takhle nechal. Jo, takže dlouhýma tahama na šikmo postavený poříz prostě seřezávám vrstvy z té tyče. V místech, kde byly ty hrboly, se do toho muselo z začátku trošku bouchat, ale pak už to šlo jako líp řezat. Takže to je ta jednodušší část, prostě řezám dlouhý tahy. Když se chci posunout dál na tyči, tak si to prostě posunu dál na strouhací stolici a jedu takhle. No a ve chvíli, kdy mám větší část tyče takhle udělanou, tak si ji otočím a začnu opracovávat tu špičku. Jo? Tam už se na to musí opatrnit. Chci samozřejmě zarovnat, zahladit ty hrubý záseky po té sekyře a chci to zároveň dotvarovat, ten konec, tu špičku těch vidlí chci dotvarovat do relativně úzkého a relativně špičatého tvaru. Prohnutýho, jo? To prohnutí tam dělá právě trošku problémy, protože v určitou chvíli budu muset jít proti právě tlačením pořízu, že jo? Do opačné strany, protože jinak by to nešlo. Nicméně, tady vlastně používám všechny ty grify, o kterých jsem mluvil předtím. Seřezávám, tvaruju tu tyčku. Nejlíp se to dělá z toho vnějšího oblouku toho zubu. Tam se to tak jako pěkně tvaruje. Ke konci té špičky se to seřezává, aby se to nezaštíplo. No a jinak prostě se na to dívám a jak mě připadá, tak tam odebírám materiál. Jo? Takže cílem je konec vytvarovat do takovýhle špičky. Tak tím jsem vlastně úspěšně použil strouhací stolici a poříz na základ těch vidlí a musím říct, že je to vlastně docela dobrý. Jako pořád si nejsem jistý, jestli je to lepší než svěrák. Asi bych řekl, že ne, právě protože v některých místech musím otáčet ten poříz a tlačit s ním. Jo? Takže to je jako nepohodlný a nepřirozený a nemůžu se k tomu postavit jinak. Nicméně, můžu říct, že to je naprosto použitelný a speciálně takovýhle věci, jo, jako je výroba vidlí, to je úplně prostě charakteristický využití pro tu strouhací stolici. Přesně na tohle to je dělaný. Jo. Takže je to naprosto použitelný, jo, funguje to dobře. V porovnání se svěrákem těžko říct, nicméně v porovnání s ničím tohle je prostě úžasná věc. Jo. Pracuje se na tom dobře, s pořízem vlastně můžu dělat všechny ty grify, které jsem mohl dělat. Drží to pěkně, drží to pevně v té stolici, takže můžu si dovolit do toho trošku víc zabrat. Takže zkušenosti jsou takové, že to funguje vlastně docela pěkně. No, mám teďka opracovanou tu prostřední tyč, no a pokračovat budu příště, ale ještě si teďka udělám jeden díl těch vidlí a to je dřevěná destička, která mi bude spojovat ty zuby dohromady. Na to jsem si vzal kus, vlastně to už bylo taky uschlý, to byl zbytek materiálu, co jsem měl původně schovaný na tu voskovou destičku na psaní, kterou jsem tady někdy na jaře prezentoval taky. Takže tohle to byla jedna nahrubo uštíplá deska, kterou jsem pak už nespracoval do podoby voskové destičky, takže jsem se rozhodl, že to mělo tak akorát tu dílku, takže to použiju. Sekirou jsem z toho odštípnul kus, který mi připadal dobrý, no a pak jsem to nahrubo zase osekal sekirou,
jako vždycky, když se odebírá hodně materiálu, bere se to sekirou, pak se to zatišťuje pořízem, že jo? Takže nahrubo jsem to sekirou otesal do šířky, jaká mě připadala víceméně dobrá, a do tloušťky, jaká mě připadala víceméně dobrá. Odzad jsem to blbě, pak jsem to ještě později jako zužoval, no ale na tom nezáleží. Prostě sekerou se to otesá do té zhruba podoby, kterou chci. No a pak se to vezme zase na strouhací stolici. Tentokrát jsem to chytal spíš z toho předku té hlavice, té strouhací stolice, ne jako z boku, ale z toho předku. A fungovalo to taky velice dobře, krásně se to tam chytlo, no a strouhal jsem. Vlastně jde o to vyhladit ty plochy, ty roviny, srovnat to, aby to bylo rovný, víceméně děláte to samozřejmě od oka, že jo, stáhnout čířku, aby byla tak nějak akorát. Já to mám tady na nějaký něco víc než dva prsty vedle sebe, asi 2,5 prstu vedle sebe, široký, tlustý, asi jako tloušťka maličku, a dílka, no podle toho, jak chci mít rozsah těch vidlí, to pak uvidíte. No a pomocí pořízu se to hezky ořezalo a šlo to vlastně velmi pěkně a zůstal potom krásný povrch, takže paráda. Takže mám udělanou tu základní tyč a mám udělanou tuhletu spojovací destičku. No a v příštím videu uděláme zuby těch vidlí a tam už na tom pak není moc co dalšího řešit, takže už to pak dokončíme.